V pátek 12. února pořádalo Gymnázium a obchodní akademie Bučovice oddělené pracoviště obchodní akademie tradiční studentský a absolventský ples. Ten zahájili studenti obchodní akademie a společně s ředitelem školy Jiřím Vlčkem přivítali návštěvníky večera. Jménem obchodní akademie Bučovice, studentů 3. ročníku a jejich třídní profesorky magistry Anastázie Poláčkové bychom vás chtěli co nejsrdečněji přivítat na našem studentském plese zde v sále kulturního domu v Nesovicích. Ples byl zahájen polonézou. Ty tam jsou doby, kdy polonézu tančili kolem 20 a více párů studentů. Sloučením obchodní akademie s gymnáziem a zredukování tříd je méně i studentů a to se projevilo i na množství tančících polonézu. I přes tento malý handicap se úvodní tanec pod vedením profesora Josefa Křížky povedl. Byl odměněn potleskem přihlížejících a následně se již mohli věnovat tanci. Pro návštěvníky však byla přichystána nejen bohatá tombola, ale i zajímavá vystoupení majoretek Dejna Kyjov s čerstvými mistryněmi České republiky.